navíc myslím si, že i ta praxe. Já tu jogu vlastně praktikuji a učím už fakt dlouho, přes 20 let. A člověk samozřejmě by to nemohl učit, pokud by to sám neprožil a nezažil. Takže sama na sobě vlastně vnímám to, co mi to dalo, je ta trpělivost. Trpělivost, kterou bohužel dnešní svět nemá. A je to logický, protože čekám odpověď okamžitě, protože e-mail funguje okamžitě a okamžitě mám odezvu na sociálních sítích a tak dále, takže o to možná víc tu jogu potřebujeme, aby jsme se naučili té trpělivosti. Bohužel vlastně my jako západní svět nechápeme, že ty ásány jsou jenom nástroj a ta praxe těch ásán je 10% toho, co ta yoga je. Ta 10%. Yoga. Kdyby to řekl, že to je jenom 10%. Jenom 10%. Mm-hmm. Ta yoga se vlastně neodehrává na té podložce, v těch legínách, v té tělocvičně, ale každičkou vteřinu toho života. Já vždycky říkám svým studentům, že bez pozice psa s hlavou dolů odteď vydržím klidně 20 let ji nemít. Ale bez dechu nejlepším z nás minutu a půl, dvě. Ona vlastně ta yoga jako taková propojuje těch pět vrstev. Tomu se říká teorie pěti vrstev, panča koša. A ta první vrstva je to fyzické já. Spousta z nás ani neví, kde má hýždový svaly. A přichází do té jogy a vlastně nerozumí tomu fyzickému tělu. Ta druhá vrstva je to energetické tělo. Třetí je to mentálně, emocionálně a na této úrovni máme uloženy ty vzorce chování, které nám vlastně ta praxe ukazuje, které vyzvedáváme z té hlubiny na to denní světlo a začínáme chápat, že mám tendence utíkat od věcí a nedotahovat věci do konce. A vlastně Ayurveda říká, že to jídlo má svoje pravidla, jak ho jím, jak ho konzumuju. Třeba jídlo, které konzumuju při scrollování na Instagramu, je jídlo, které nevnímám. Je to pořád, je to vědomá činnost. Takže vypnout všechno a jíst s láskou.